lesní, mravenec lesní, v románce u kapradí. Nespinká sám, s maminkou je tam, ty kadla má ohladí. Pojďte, odneseme našeho tak dlouho očekávaného hosta slavnostně domů. Pěkně zklamali. Podívejte se, jak to tu vypadá. Co pak nikoho z vás nenapadlo občas taky uklidit? Uklidováči na 8.15, nástup do služby! Pohyb, pohyb! Tak, takhle má správné mraveniště vypadat.